Are you ready? Stand for me. Range clear. You type 1131. Double Alpha Charlie. Lontenek ready. Stand back. Are you ready? Stand back. If you're finished, I'm going to stop here. If clear, hammer down. Pulse. Edge is clear. Your time. 2549. 549. Dan Mikolášek, Divize Production. Ahoj Dané. Čau Marťo. Ahoj Dané. Jak dlouho střílíš IPSC, řekni. Střílím od 11 let s malorážkou a od 13 let střílím s devítkou s pistolí Shadow 2. Od 13 let s devítkou, Ano. Nebyla na tebe těžká v tu dobu, zvládal si to? Ne, já si myslím, že to bylo celkem v pohodě, jenom Jo. jsem nebyl tak rychlej a tak přesný jak teďka. Jasně, jo, ano, já jsem tě viděl střílet a musím říct, že jako fakt pokrok tam je veliký. Ty jsi nováček na mistrovství Evropy, tohle je tvoje první level 4. V týmu máš Michala Štěpána, Petru Němcovou a Štěpána Tomoliu, takže samý skvělý střelce. Jak se mezi nimi cítíš, zvládáš to? Jo, cítím se skvěle, tým si myslím, že funguje skvěle, pomáháme si na té stage, Jo. radíme si, sdílíme ty strategie, já si myslím, že to funguje skvěle. Jo, podpora dobrá teda v týmu. Jo. No a tobě se daří na stagech, zvládáš? Máš nějakou nervozitu, když jdeš do stage, nebo jsi tak nějak už jako okopanej, že už ti tak moc nepřipadá? Nervozitu úplně ne, jenom ten první den se mi úplně nedařilo, to bylo takový, jsem byl pomalejší, ne úplně rozcvičený, ale dneska už to bylo celkem lepší, dneska jsem měl všechny stage celkem dobře, jsem střelil. Celkem dobrý. Jo. No a poslední věc, máš pro sebe ty nějaký soukromý osobní cíl tady na Evropě? Já bych si chtěl celou dobu držet hlavně dobré zásahy, snažit se střílet jakože bezpečně, závod dokončit a uvidím, jaký výsledky to vynese. No, tak já ti držím palce a Jo. měj se. Děkuju. Ahoj. Čau. František Blaha, slovenský střelecký tým, Divize Production. Ahoj Františku. Ahoj. Františku, zkus zavzpomínat na svoje začátky v IPSC, jak jsi se k němu dostal, co tě k tomu přivedlo? V začiatky priviedol ma vlastne k tomu môj tatino. Dostali sme ponuku začať s malorážkou, tak sme to prijali, zaviedol ma prvýkrát na strelnicu. Skúsili sme to, mňa to začalo baviť, tak ma zobral na prvý Steel Cup. Tam sa celkom darilo, získali sme hneď prvé miesto v junioroch Dobré. a následne sme skúsili prvú level 3 Batory Cup v Čachticiach. Aha. Bolo to trošku ťažšie, náročnejšie. Promiň, já ti skočím do řeči. Z té 22 na tu devítku si přešel v kolika letech? Vzpomeneš si na to? Prešiel som vlastne pol roka potom, ako som začal s malorážkou. Takže ti bylo Bolo mi 13. 13 let. OK, dobře. Moja prvá deviatka bola Shadow 1, ktorú som mal požičanú od Andreja Hrnčiarika. A následne som dostal KMR L02 Spectru, s ktorou sme strieľali 2 roky. No a tak ten tvůj postup tak nějak pokračoval přirozeně až vlastně do letošního roku, kdy si, pokud si pamatuju správně, dostal nabídku od CZ Shooting týmu. Myslím, že je dobrá nabídka, ne? Áno, veľmi dobrá nabídka. Nabídka prišla po workshopu v Afrike. Aha. Keď sme sa vracali domov, dostali sme telefonát
že či chceme patriť do CZ Shooting týmu. Od začiatku to bol môj sen, dostať sa do českej zbrojovky, takže ani som neváhal a prijali sme to. A je to super pocit, trošku taká väčšia zodpovednosť, ale zároveň aj motivácia pracovať na sebe a zlepšovať sa každým závodom. No a teď, když se zastavíme tady v závodě mistrovství Evropy v Maďarsku, ty máš odstřílené 3 árej, tak jak se ti dařilo? Prvý deň sa celkom dobre darilo, bolo to ešte tak trochu pod stresom, ale bolo to fajn. Druhý deň bol veľmi dobrý, tam za celých 6 stageov sa mi podarilo streliť iba 9 Charlie, takže to bolo veľmi úspešné, si myslím. A dneska sme strieľali 3. áreu, tam bohužiaľ sa vyskytol jeden miss, ale prvý miss na takomto veľkom závode. Asi nevadí. To moc nevadí. ne, to už určitě ne. Takže zítra tě čeká poslední area? Áno, zajtra nás čaká posledná area. Tak hele, držím palce, ať se všechno podaří. Ďakujem. Taky, ahoj. Ahoj.